Práhostí Marketing Festival. Kongresové centrum přivítalo na 2000 marketérů z celého světa. Je pátek 22. března. Začíná rychlý přehled zpráv televize DigiChef. Vítejte u jeho sledování. Dnešním den vyvrcholila třídenní událost plná zvučných jmen. První dalo se lidské chování. Kauze Cambridge Analytica. Nebo výzvy dnešních marketérů. Kromě přednášek se mohli návštěvníci v rámci doprovodných programů zúčastnit například workshopů věnovaných především marketingovým nástrojům. Kromě zahraničních řečníků se na pódium postavil také jeden Čech, Josef Havelka. Josefe, máme už po vaší přednášce na letošním marketing festivalu, tak jaký to je pocit? No úplně úžasný samozřejmě, jako po přednášce vždycky lépe než před. Měl jste nějaká očekávání od sebe, že musíte být jiný než ti předtím? No já jsem měl jako výraznou trému samozřejmě, protože jako člověk nehovoří každý den před 2500 lidmi, tak... Jak se vám obecně líbí marketing festival a takováhle myšlenka, protože Jindru Fáborského znáte osobně? Mně to přijde enormně zajímavé, já jsem překvapen, kolik lidí se vlastně Jindrovi podařilo pro tu ideu získat. Přímo na marketing festivalu máme našeho reportéra. Michaeli, jaká je na festivalu atmosféra? Atmosféra je fantastická. Organizátorům se opět podařilo dát dohromady line-up 9 zajímavých jmen a 9 zajímavých přednášek. Hned ráno nasadil laťku Will Reynolds slovy: vykašlete se na zkušenosti, domněnky a chytré přednášky. Odpovědi vám dají data. Za zmínku určitě stojí i vyprávění Chrise Wileyho kauzy Cambridge Analytica a asi největší jméno Dan Ariely mluvil více o psychologii člověka než o marketingu jako takovém. Podle čeho se lidé rozhodují, jak k ním mluvit. Řekl, dejte spíš lidem nabídnout ano a ne, než ano a později. V tom případě budou volit vždy později. Uvidíme, co v posledním bloku předvede další velké jméno, Mark Ritson. Vracím slovo zpátky do studia. Nyní máme ve studiu živě Jindru Fáborského, ředitele marketing festivalu. Pane Fáborský, kolik pracovna si dá dohromady takovou akci a dědí program? Ty práce je opravdu docela hodně. V zásadě se jedná o rok práce, spousty lidí a spoustu stresu, hlavně teďka ve finiši ten týden, ale musím říct, že se to hrozně rychle zúročí, protože ty emoce, které to pak přináší a ta hodnota, která to přináší mě a doufám, že účastníkům je potom tak obrovská, že se to rozhodně vyplatí. Další komentáře a články z celé konference najdete na webu digichef.cz. Na viděnou.